Džiníka, jednoho Little Džinka. Leona, to jako vážně. Caitlyn Leona, no fuj mě zle. Dneska jsem tak vyčilený z té sauničky, že možná tohle bude reálně dobrý pick. No, tak to bych čekal, že moje Leona v tomhle elu dokáže, nebo že můj trash dokáže cancelnout Leona combo. Leona to tam zahrála mega pěkně, že já jsem měl headshot a mohl jsem jí, nebo čtvrtý shot a mohl jsem jí zabít. Tu Caitlyn, ale ona mě přesně v ten moment zastunovala. Třeba, že bych si vzal normálně cool. Tomu. Nocturne to ztrácí, že enemy Grace je autofilled. Enemy Leona Master 77 OP 60 win rate. Hraje dobře no, ale nevím, jestli to nebylo štěstí, víš. Lol. Ještě kdyby přežil, tak to bude mega funny. Co dělá můj trash? Inting, I see. Yo boy. Ale ne, pohra. Rom není špatný v tuhle dobu. Jenom já tady budu trošku tak, jak to čekat. Má to pohlídaný. I don't win, one run by the way. Dobrý, tato hra jsem passenger. Tak budem, o čem si budem povídat? Reálně já teď mám jako hodně času si povídat a číst chat. Správně by jako můj support neměl romovat, pokud já nevyhraju 1v1, což já nevyhraju. Ale jako je tam Katarína a feeduje tu Katarínu, tak I guess. Ale dělá jako by chybu ten support. Roamíček můžeme namit tíkam i společně. Tohle miluju na Džinovi, ty si koupíš boty first item a můžeš roamovat. To je úplně mega OP. A máš ještě ult globální. No tady normálně zahrali makro. Solo queue se nejde makro no. Do makra jedině pro kapra na Vánoce. Víš, já jsem měl prior bot a měl jsem first move a v ten moment Nocturne musí začít Heralda, on tam oinkuje a nezačíná toho Heralda. No enemy Leona je fakt nějaký smurf, protože kámo legit ty vole je úplně turbo stompuje ty situace. Caitlyn je taky nějaký smurf? Hraje dobře, Caitlyn. Nevím, jestli se mi vůbec chce jít to stavět jako letality, protože že musím mačovat bázu s tou, s Caitlynou. Bych byl na příští vlnu na botu, aby nezískala botu repu. Si nezadarhle s tím, já jsem passenger, já jsem vám říkal, pojďme si s něčím povídat, protože pokud můj support roamuje, když já prohrávám 1v1, tak já budu 30 CS down a ztratím věž proti Caitlyn. On dělá chybu ten support, jako kdyby. Ale říkám, je tam Katarina, tak whatever no, tak Katarina potahá. Doufám. Začali být to desperate. Udělali chybu první teďka, ta botlink. Jsou desperate z toho, že celý jejich tým je k hovnu a prohrávají a že oni dávají 2v4 nebo 2v5. Tak začali hrát až moc agresivně a tím jsme punishnuli. Což je škoda no, já je litu. Tím, že jsem nedal base, když jsem měl bázi, tak oni získají turetu teďka. Kamo, jak insane je ta Leona by the way. Nic nevidím. Já vůbec nic nevidím. Tyjo, propstý Leoně, enemy Leoně, on hraje celkem dobře. Jako kdyby má hrozně dobrý timing, ví kde má bejt. Víš, že jako kdyby roamuje strašně dobře na lokace, kde má bejt, tak je. Hej, zabiju dvojitým večem, sorry. Netrefil jsem se. Moje. Ne, co? Jak to netrefilo? Jsem level 12, ale aspoň, že mám solo XP. Stejně velký level jak ten Jonáš. Takže musíme počkat na 200 goldů. Kdo vyhrál, Morčák nebo já? Ale Morčák hrál pěkně, moc pěkně. Na to, že to je top, jako hrál tak dvakrát líp než můj support. No joke. Na to, že to je top lane main, tak jsem byl hrozně překvapený. Že hrál
až o tolik líp než můj main support, jako. Ale ono, jako supporti na Vestu jsou docela, když se zeptáš jakýhokoliv profíka, tak ten z AD carry maina, tak ti řekne, že to je velký špatný s těma supportama. Trash by měl jít na top. Trash, top, you lost again. Jack Spectra říkal, že peak supporta na Vestu je, že ti pomůže s farmením pod věží, ano. Doslova to je takhle extrém, to je na ty supporti na Vestu, no. Je to fakt extrém. Já dočnu každý spell! Jako Jack Spectre je člověk, co hrál v LEC asi 2 roky nebo 3 roky. A prostě cápek ti řekne, peak supportu na Vestu je, že ti pomůže s farmením pod turetou. Což by měli umět, vole, silvráci, jo, by the way. Supporti. Pak jdeš do Koreje a vidíš, co dělají korejský supporti a prostě si řekneš, jak my můžeme vyhrát Worlds. To nejde, to prostě nejde. My nikdy nevyhrám Worlds, protože prostě to je tak strašně velký div mezi těma hráčema, tady v té roli. Bude Hukent? Nebo je Hukent? Ho. Dead. Jsem tam viděl target. Ta Syndra je nějak feedla. Na to, že jsme ty vole celou hru hráli mid, tak to zase taková sláva není. Já se tady bojím, že tady dá jako Syndra 1v9. Mám nechat kvadrou? Pentu? Nemůžu. Kama, jsem tak bad. A, oh, jsem tak bad. Jsem miskliknul jak malá děvka 100krát, by the way. Bum. Ne, nic. Nevzal jsem si ho. Běžím. Divíček, pro mě. Jo, yeah, Syndra, jo. Yeah. To byla zoning ult, aby můj trash mohl hooknout. Všecko to bylo promyšlené. Normálně Willy the Kid, divoký západ, no si píš. Ona totiž vždycky se lekla, jak to letělo, ono to tak jako psi letělo a ona vždycky jako šla back do trashe a třikrát to tak udělala, takže trash potom už měl konečně ten movement downloadnutý a huknul.